Co to je zase? Co se nezdá? Bohužel 14. mistrovství bylo přerušeno. Reklamní pauzou. Děti by nervovali tady. Káča vyklapná a furt do háje. Ivane, tak trošku jako Ivane, ne, tak... Ne, Káčo. Já jsem měl říct, že jsem dobrá, nebo něco takového. No ne, tak jako... Ready. Kdyby taky mohl udělat konečně nějaký bod pěkný, Ivan. Stále obráceně, Ivane, pošli. Odvete za syna. Strašná peč. Útěcha náčelníka. Ale on to pokosí jednu rád moh, ale jo. Zastavila potupa to. Ještě prohráváno to. Tak prohráváno. No, Káča. A co? To bylo teďka co tohle? Káča s Ivanem. To je skupina prostě, no. Ne, jo, takže nějaký o třetí, nebo... Každý s každým, to je skupina. Každý s každým. Nejlepší, Bobe, nejlepší vyhrává. Nejlepší nemáte padáka.
Připraví se táta a syn. Zastávka klamuka. Pozor, Káčo. Pozor, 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 teď. Já ti to pro jistotu představ, že tohle mám doma. Oba. Tohle mám doma. Tak proto je tak dobrá, když to děláte každý den. A se je nic jinýho nebaví. Pozor. Jo! Jsme furt na Spartě, to je perfektní, vy? Jo. Dobrá. Ty volavo neutíráš, vy? Tam drží besty. Jak přibytí, vy? Tati, příště si vem nějaký vteřinový lepidlo, abys jako jim to nezapal. To je zakázané. Tady je dom. Jo, Ivan s fa... A jsou na netu. Ale Fando, než ho necháš vyhrát. Taky do toho tak. Pojď na 0 řezat. Teď jenom couvni, Fando. Fando, jenom couvni. A máš to? Pozor, pozor. Ty?
Takže dva body. Já takhle dva body. Já nevím. Nula. Teď se tam máme? Kdo oni ještě dvě, čtyři, tři. Tedy. Tady se dvou. Ano, tak pardon, nejde, nech má aspoň bod, ježišmarja. Náčelník skvělecký, pravděla se Ivane, stůj jenom, on se ti udělá za zády sám. Neboj se. To bylo na Turka, pamatujete Tomáši Turka, jak to měl vždycky. Jasně. Takže 3-0. 3-0. Ale kerej. Takže dejte mi prosím zase minutu. Já nevím teďka, jak to bude. Co se ti čurá? Tak běž tam. Tak já ti domyslím ještě jednu hodku. Děkujeme. Jak je to možný, že ti to nespadne? Ale Bob to umí. Spadne, když mi to teď spadne. Bobe, uděláš to ještě jednou? Takhle. A už to musíme prostě vyhrát. Takže vidíte, není to zrovna složité, teda, ale Bob je asi pětinásobný mistr světa, takže tam je to velmi jednoduché.